Co dělalo třetího Zaklínače tak unikátním? Bez pochyby úžasný příběh, zajímavé vedlejší úkoly a propracovaný svět, do kterého se spousta fanoušků rádo vrací. Ale ani toto veledílo nemělo předem vyšlapanou cestičku a muselo o přízeň tvrdě bojovat. V tomto videu si tedy probereme ty nejzajímavější střípky z vývoje a povíme si několik věcí, které jste o tomto počinu nejspíše nevěděli. Jeden fanoušek poslal CD Projektu e-mail, kde vývojářům poděkoval za druhého Zaklínače. Ten na něj zafungoval jako příjemná terapie, která mu pomohla snížit nepřetržité bolesti hlavy způsobené Hortnovým syndromem. Tvůrci na základě této zprávy pozvali onoho fanouška do studia a vytvořili dvě NPC s jeho tváří. Ty se pak objevily i v samotné hře. Zaklínač 3 divoký hon je opravdu obrovský. Jakože fakt hodně. Podílelo se na něm celkem 1,5 tisíce lidí. Ze jejich produkce pak vzešel scénář, obsahující více než 820 tisíc slov, 136 kilometrů herního světa a více než 1,5 tisíce postav, rozpohybovaných na 16 tisících animacích. Ciri v jednom z rozhovorů s Geraltem zmíní, že byla ve světě, kde žijí lidé v obrovských městech. Mají železné ruce a cestují létajícími loděmi. Vývojáři tak několik měsíců před oficiálním odhalením odkazovali na jejich připravovaný počin Cyberpunk 2077. It's waged war from a distance, using things similar to megascopes, and there were no horses. Everyone had their own flying ship instead. Siri, stop fooling around. Hráčům se při vydání podařilo přijít na chybu, díky které si mohl Geralt hned na začátku hry přijít ke slušným penězům. Stačilo zabíjet krávy, vzít jim kůži, hodinu meditovat a znovu vyrazit na lov. Pokud něco takového hráč opakoval delší dobu, získal dostatek surovin k tomu, aby rychle zbohatl. CD Projekt samozřejmě zneužívání zaznamenal a zareagoval na ní s humorem. Pakliže jste se o něco takového pokusili po aktualizaci, začal se spawnovat jejich ochránce a nedal si pokoj, dokud vás neskolil. Nezbývalo tak nic jiného, než utéct nebo načíst hru před osudným rozhodnutím. Tvůrci populárního Gwentu, Damien Monier a Rafal Jacky, chtěli vytvořit hru ve hře a se svou myšlenkou přišli za vedením. To souhlasilo, ale mělo několik podmínek. Za prvé, herní doba jedné partičky měla být menší než 10 minut. Za druhé, koncept měl být jednoduchý. A co je nejdůležitější, za třetí, museli ji stihnout vytvořit během 3 dní. Dvojici se to povedlo a z jednoduché karetní hry se nakonec stal samostatný titul. Skyrim je obrovská hra. Je to však prd oproti Zaklínači trojce. Mapa polského RPG je o 20% větší a v porovnání s dvojkou je větší hned 35krát. A když jsme u té Bethesdy, tak ještě jednu zajímavost. Soubojový systém měl obsahovat několik zajímavých možností, které se ale nakonec do finální verze nedostaly. Jednou z nich měl být souboj na bruslích. Tvůrci také uvažovali o VATS zaměřovacím systému, jenž se objevil v sérii Fallout.